Nová doba. Co provede lidstvo mezi hvězdami? Vyhodí z měsíce krále Davida s harfou, věřce krásy a postaví tam fabriku? Musím honem domů, na rodnou Moravu, ke své kolébce. Kam? No přece tam, kde se rodí pěknota. Tam, kde lidé odjakživa vytvářeli krásu a kde ji vytvářejí dodnes. Na moravský jih, na Slovácko. Zemské Nitro tu vydává svědectví o poetech pravěku, o klenotnice říše velkomoravské. A to pěkné se tu rodí na pořád, bez přerušení. Ať se podíváme do zpěvníků Fanoše Mikuleckého, básnických sbírek Jana Skácela, pana učitele Kropáče, překrásných melodií Blahoslava Smišovského a dalších. Krásným příkladem je i tvorba našeho kapelníka Petra Dufíka a třeba i ve spolupráci s jinými. Přicházíme k ním plní důvěry v jejich tvůrčí moc. Oni jsou zahradníci, kterým tak krásně kvetou básně a voní hudba. Bez ní naše moravské srdce nemůže žít. Zašlo by naší zeň a stesk. Tak ať nám naše poezie a slovácké písničky budou znít, co budem žít. Jako zpěv sedmi kůrů andělských, jako akordy lásky, naděje a víry. Určitě vás potěší i skladba dalšího vacenovického skladatele, Staně Ingra, Vacenovské sklépky. Za pomoci mužského sboru hrají Vacenoviáci. Oh,